No, tak ještě jednou ahoj. Jmenuji se Tomáš Bek, dělám ve společnosti Pereza Cyber, což v podstatě pod ní patří lékárna.cz. Jsem tam už přes 9 let, začal jsem tam jako programátor, team leader a teďka poslední 3 roky jsem na pozici CIO. Posledně dneska už tady byla jedna přednáška na GDPR téma. Tohle je takový víc technický, co jsme v podstatě udělali pro to, aby jsme tak nějak jako splňovali všechny ty legislativní věci v souvislosti s GDPR. Jenom na úvod jsem se chtěl zeptat, znáte někdo lékárnu.cz e-shop nebo moja lékárna.sk na Slovensko? Jo, to je super. Nakupoval se tam někdo z vás ještě? Jo, tak to rád slyším. Jako cílovka jsou teda většinou mladší ženy, na mateřský většinou. Takže možná jsem něco prozradil zrovna. Tady jenom na ukázku nějaký projekty, my těch projektů máme něco přes to, tohle to jsou takový největší. To je třeba elektronická univerzita, je to pro školení doktorů, jsou tam e-learningový kurzy, jak tady někde bylo zmíněný takový to, že vlastně teďka používají všichni ty lidi vlastně nějaký Chromy a Firefoxy, tak tady třeba máme nějakých návštěvnost asi kolem 500 000 měsíčně a z toho 50% tam je přes Internet Explorer. Jo, že to je docela zajímavý, dokonce tam je IEčko 6, IEčko 7, IEčko 8, ty jsme tam řešili něco z GDPR, nějaký pop-up, že tam nebyl vidět a nějaký pak se zjistilo, že ten doktor používal skutečně IE 6, jo, je to fakt velký podíl. Tak to jsou nějaký projekty, to přeskočím. Jenom úvodem, něco vám chci říct o té lékárně.cz a vůbec proč tam tak nějak do hloubky, co vidíte, implementovali jsme GDPR. Je to v podstatě e-shop, který má denně zhruba 1500 objednávek, na Slovensku cca nějakých 500 objednávek denně. Na Vánoce je to třeba i 2500 denně na té lékárně.cz. Je tam 26 000 prodaných produktů, jinak tam databáze něco přes 400 000, tam všechny možné léky na předpis, které zatím v Čechách díky legislativě se nedají přes e-shop prodávat, takže tam jsou doplňky stravy, léky volně prodejné, je tam i kosmetika, parfémy, všechno možné. A na lékárně.cz máme jeden tým programátorů a z těch našich týmů, kde dělá 7 programátorů interně plus několik externistů. Všichni jedou, nebo ten tým jede agilně, tady kolega Honza, který tam dělá Scrum Mastera, a tady zase shodou okolností kolega druhý, který zase implementuje GDPR, nebo v podstatě programuje ty věci GDPR na Tomáš na této platformě. Je to samozřejmě postavené na net, jinak jsem to teda ani asi neříkal, že takový standardní nějaký věci. Tak. K tomu GDPR, ono v podstatě e-shop lékárna.cz tak pracuje s hodně citlivýma datama, takže v podstatě kdokoliv si tam něco objedná, tak my máme ze zákona povinnost uchovávat si šarže, expirace, ty šarže, protože koupíte si ať už nějaký paralén a my musíme vědět, jakou máte šarži, kdyby byla nějaká něco s ní bylo, bylo tam něco špatně namíchané nebo něco, tak to prostě od vás musíme stáhnout zpátky. A že je tam poměrně dost citlivých údajů. Už teďka vlastně v téhle době, ty, co možná nemyslíte, někdy třeba vlastně někdo z Peluky.cz nebo tak, vlastně, ty, co se zabývají s tímhle oborem, bez prodejem léků volně prodejných přes internet, tak je tam spoustu pravidel a spoustu nějakých nařízení legislativních, které se musí splňovat, ať už je na webu musíte mít příbalák, musíte to mít aktuální, musíte mít suklko, a tak dále, nikde nesmíte jít přes nějakou maximální marži a tak dále, tam spousta takových omezení. A je to docela jako složitý pro ten trh, že v podstatě hrozí tam prostě vysoké pokuty za cokoliv. V podstatě, když někdo začne prodávat léky volně prodejní na internetu, tak to není jenom, že si otevře v garáži něco, ale může dostat pokutu třeba 5 milionů, 10 milionů korun, jen tak, že nemá nějakou produktu vyplněný příbalák. Za takovou prostě drobnou banalitu, nějaký text kódu, kudy jsou a není tam vyplněný. Takže GDPR jsme věnovali docela jako dost, tam mám dokonce, že jsme začali v březnu 2017. Ono jsme tak sice začali, ale my jsme se okolností spouštěli novou platformu. Po nějakých 12 letech jsme přicházeli úplně novou platformu na NET, kterou jsme spouštěli někdy v srpnu 2017, takže jsme spíš to GDPR tak nějak analyzovali do toho srpna a pak jsme v tom přišli velkým. Tady máte nějaký body, co jsme řešili, já to budu popisovat dál, to je takový hodně obecný. A zanalizoval jsem současný stav, to doporučuji úplně všem, kdo to z vás ještě nemá, tak já jsem třeba byl rád z toho, že v podstatě u nás pořád jak něco programujeme, tak nemáme čas prostě úplně zjistit, kde máme jaký data, k čemu jsou ty data, zanalizovali jsme prostě na čem pracují zaměstnanci, kde máme uložený
osobní údaje, kde máme prostě v nějaký skříni nebo na papíře, viz politika čistého stolu, že programátoři mají se na stole různé papíry se zadáním, na účtání mají prostě různé faktury a tak dále. Že všechno jsme to spojili díky tomu dohromady a já jsem za to rád, že jsme díky tomu vyčistili spoustu nějakých takových procesních věcí, které jsme měli dotažené, jak už třeba šifrování notebooku a tak. No, že asi když nám teďka nějaký programátor se v hospodě opět a bude mít notebook, tak taky tomu nepřejdeme teda, ale když se mu vybije, tak aspoň bude zašifrovaný a z toho disku nic nevytáhne. A že tady jsou jako nějaký body, který jsme zanalyzovali. V podstatě úplně základní věc, co z toho zašlo nějaký dokument, kde jsme si prostě napsali, že na e-shopu máme v databázi jméno, příjmení a tak dále. Dali jsme si k tomu políčko, jestli to je oprávněný zájem, jestli to je legislativní, že jak tady padlo tam na GUPy, že musí se uchovávat podle legislativě po dobu 10 let nějaký údaje. Tak takhle jsme si to všechno seřadili a pak jsme s tím začali pracovat dál. Protože na tom e-shopu se užívá hodně newslettery, různé personalizované nabídky, tam jedeme tam s nějaký akční nabídky na míru, v podstatě opuštěné košíky a přímo prostě doporučené produkty a tak dále. Tenhle docela tím jako prohnaný nějakou personalizací od webu až po ty newslettery, tak v podstatě jsme řešili tyhle ty osobní údaje poměrně dost. A dokonce jsme šli až tak daleko, že i ve firmě jsme si udělali rozdílovou analýzu proti ISO 27001, kterou jsem chtěl prosadit někdy před nějakýma 5 rokama, ale nebyl na to čas, takže teď to bylo super. Z té analýzy byl nějaký výstup, já osobně jsem se z toho docela zrozil. A v podstatě zjistili jsme spoustu věcí, co musíme jde upravit. A rozdělili jsme to do několika těch oblastí. Jedna velká oblast je zabezpečení hardwaru, sítě. Druhá velká oblast je sběr souhlasů. To tady možná ještě dneska nepadlo, ale my v podstatě jsme šli tou cestou, že abychom mohli úplně 100% personalizovat a od každého uživatele mít prostě to, co potřebujeme mít ty souhlasy, tak jsme začali se sběrem. Každému v podstatě zaměstnanci, nebo každému zaměstnanci ne, říkám špatně, ale každému zákazníkovi jsme začali dávat do objednávky nějaký checkbox, když dokončuje transakci, že souhlasí se s GDPR, že souhlasí s těma podmínkama, když se ten člověk registruje, samozřejmě řešili jsme, jestli ten checkbox má být zaškrtnutý defaultně nebo nemá a tak dále, samozřejmě nemá být zaškrtnutý, takže v podstatě od nějakého letošního roka, od začátku, tak nám všichni zákazníci zhruba v 50% tyhle ty souhlasy automaticky dávají. Když dokončují objednávku, zaškrtnou to, když se registrujou, tak to zaškrtávají. Šli jsme dál, například akce takzvaná kuponovka, což je v podstatě ty zákazníci, kteří ten souhlas nedali, tak mají možnost využívat nějaký slevy, nějaký produkty, třeba až do výše 30%. Když ten souhlas nedají, tak třeba mají tu slevu jenom 5%, jo, vidějí to pod svým účtem. Prosím? Ono to je jenom teďka do spuštění, jo. Hele, ono to je takový, že jak tady i padlo u toho GUPy, my jsme to konzultovali se spoustou právníků, pak jsme se teda dostali tak jenom k jednomu jedinému, protože vždycky jeden řekl něco jiného, druhý zase úplně pravý opak. Zůstali jsme u jednoho právníka, kterým to doteďka táhneme. Takhle, ono je to samozřejmě... Nejdůležitý to, že ten právník, který dá ten právní názor, tak on je ještě ne tou advokátní pojistkou, že jo, takže ty případní škody nám zaplatí za ten blbý no, názor. Takhle. Ne, reputační, ale... Já to tady teďka říkám hodně jako laicky, ono samozřejmě ty texty, které u toho jsou, tak ty jsou vlastně tak dobře marketinguje a právnicky napsaný, že vlastně normálně uživatel nebo návštěvník z toho webu nepozná, jakože vlastně by něco porušoval, nebo možná ani jiný právník by to nepoznal, jo. Takže já říkám, šli jsme se s tou, sbíráme souhlasy, v podstatě i přes mailing, chceme jít i posílat nějaký SMSky, třeba pro nějaký top věrný zákazníky, chceme posílat nějaký dopis vlastně teďka těsně před tím spuštěním. Ještě jsme udělali jednu změnu, že v podstatě někdy od srpna loňského roku, když žádáme, nebo když lidi mají možnost na e-shopu si přidat novinky, že chtějí se posílat newslettery, tak teďka máme double opt-in, tak jsme to předtím neměli, což teďka dává nějakou větší míru toho, že to mám, že to je ten daný zákazník, že to je ten jeho e-mail. Takže tohle je teďka velký téma, který řešíme, to je právě jeden z těch bloků,
kterým jdeme, že chceme prostě to udělat maximum, aby jsme ty informace o těch zákazníků měli, protože jsou pro nás důležitý pro ty akční nabídky, pro ty analýzy, statistiky a tak dále. A souvisí s tím i to, že v podstatě v naší firmě máme těch aplikací a projektů tolik, že jsme se rozhodli, že úplně plošně uděláme nějakou centrální aplikaci na správu kontaktů. V podstatě dáme do ní, ať už třeba na tom e-shopu, ten screen, ty obrazovky, jak to vypadá v tom košíku, kde ten zákazník má možnost zaškrtnout ten checkbox, souhlasím s GDPR, nějaká časová značka, že číselný souhlasu, importujeme tam platnosti souhlasu, od kdy do kdy a vůbec ke komu se to váže. Tuhletu centrální aplikaci jsme udělali z toho důvodu, že v podstatě ten zbytek, kde nebudeme mít ty souhlasy, tak ty data anonymizujeme. To je jedna věc. A druhá věc je, když nějaký zákazník bude chtít po zkušení GDPR smazat u nás, tak my tady budeme vidět přesně, kde je. Jo, ono to není tady jenom záležitost e-shopu, ale tady těch v podstatě zdrojů může být víc. Když máme třeba zákazníka e-shopu na lékarně.cz a ten zákazník třeba zároveň je doktor na euni.cz, chodí na ordinaci.cz se prohlížet, má tam taky, nechá si poslat newsletter, máme to prostě celý prokořeněný těma všema projektama, který máme. Jo, tady jak jsem třeba říkal, tak i to, když se někdo bude chtít registrovat, tak v podstatě máme na to člověka, IT admina, který mu přijde požadavek, on se podívá do tohoto centrálního systému, jestli ten souhlas ten uživatel skutečně dal, když ho dá, tak nějakým procesem ho prostě smaže a dostane ho ze všeho. Neřešili jsme zálohy, teda ty máme platný po dobu 30 dnů, pak se odmazávají, takže tam prostě máme měsíc na to, že ten souhlas prostě můžeme vyřídit do měsíce, s tím, že samozřejmě, když bychom nějakou databázi obnovili, tak tam to prostě musíme nějakým skriptem smazat. To smazání toho uživatele. No, ale protože v podstatě máme, jak jsem říkal, zhruba 50% lidí nebo 50% zákazníků, kteří nám ty souhlasy dávají, kde můžeme personalizovat a tak dále, a pak dalších těch 50% nemáme, takže to můžeme udělat to, že se zkuším GDPR a všechny anonymizujeme, což jakoby na jednu stranu by bylo dobrý, ale není to úplně nejlepší pro ten biznis. Tak jak jsem říkal, jsou tady nějaké jako výjimky, které tady padaly tamhle od kolegy z Google. Jednak ty zákonné povinnosti, zákazník udělá na e-shopu objednávku, dostane fakturu, my nějaký ty údaje si můžeme nechávat až po dobu 10 let. Další věc je výkon smlouvy, tím, že vlastně zákazník nakoupí, tak tím vlastně podepíše v podstatě s náma smlouvu, my ho můžeme kontaktovat e-mailem, například reklamace, kontaktovat ho telefonicky. Pak je poslední věc, to je úplně jako asi nejdůležitější oprávněný zájem. V podstatě zájem toho, že každá firma chce generovat zisk a nemůže přece skončit kvůli tomu, že nemá souhlasy, že mu někdo nepotvrdil, že s ním prostě bude pracovat. Takže to je ten oprávněný zájem. A ten určitě budeme využívat s tím, že je tam jedna věc, že nesmí vzniknout právní újma tomu zákazníkovi. A my to chceme ošetřit tak, jak jsem tady v podstatě napsal červeně, že nějaké ty věci omezíme, nějakým způsobem omezíme. To znamená, na lékarně.cz můžete si koupit jednak Parlen, můžete si tam koupit třeba nějaký parfém, ale pak si můžete koupit nějaký sortiment, který je trošku citlivější. Jo? Něco je tam třeba rubrika sex a sport, nebo hlavně ten sex, že máte tam něco od lubrikačních gelů až po nějaký prostě přístroje na všechno možné. A tak v podstatě třeba tohle z toho, když někdo nám nedá ten souhlas, tak my díky oprávněným zájmům třeba už nebudeme posílat nějaký vysloveně personalizovaný maily, ale můžeme ho dál prosím posílat nějaký nabídky, z kterých vyjmeme tenhle ten sortiment. Takže vysloveně máme produkty, kde máme prodej s omezením, třeba nějaký vibrátory, dejme tomu něco takového, kde se to může někoho dotknout, když to pošleme někomu do mailu, nějakému ale nějaké zákaznice, pak se na to podívá i manžel, zjistí, že vlastně tam má personalizovanou nabídku s nějakým vibrátorem, to se mu asi líbit nebude, tak teoreticky by nás mohl za to zažalovat, že on mu řekne, já jsem se tam na to nekoukal, my to víme. takže v podstatě takhle omezíme část toho sortimentu, že nebudeme na to personalizovat, ani trackovat, ani nějak na tom webu. I s těma newsletterma je to spojený, že dál budeme posílat na tyhle ty lidi obecní newslettery, nebudeme posílat newslettery takový to ahoj Franto, minule se ti líbil tady tenhle ten parfém, tak ti doporučujeme koupit si tyhle ty dva parfémy nějakou novou řadu. No, to prostě tady bohužel s tím skončíme.
ale díky tomu oprávněnému zájmu nám v podstatě všechno bude na nějakých 90-95% fungovat tak, jak funguje. A jenom do chvíli, když ten zákazník řekne, že to nechce. Ano, pak se může buď to odhlásit, když to bude na newsletteru, jak se odhlásí z newsletteru, když to bude jinak, nevím teďka úplně, jak, jako když to nebude chtít, to znamená, že... To, že ty si můžeš uchovávat jako moje údaje kvůli tomu, že jsme vystavili faktu, ještě neznamená, že mě můžeš spamovat jakoukoliv obchodní nabídku. Ano, a tady se spamovat může pouze v případě, že má ten souhlas s newsletterem. A tam teda ještě chceme zavíst jednu věc, nebo se spuštěním GDPR, že v podstatě máme za nějakých 15 let, nebo já nevím, e-shop existuje od roku 99, tak máme spoustu prostě lidí v databázi, ale spoustu neaktivních lidí. A teďka ten cca nějakých tři čtvrtě roku, tak zpětně sbíráme ten double opt-in, že prostě potvrzení toho, že zákazník na webu klikne, chce na tohle ten mail něco posílat, ještě to musí s e-mailu potvrdit, že to je skutečně ten mail, tak chceme jít tou cestou, že 3 roky zpětně ty zákazníci, kteří dělali objednávku, tak ty v podstatě si v té databázi těch souhlasů s newsletterem necháme a ty ostatní prostě smažeme. Ten čas nebo ten jakoby ta doba, po kterou by měl být ten souhlas daný, on to nikde není v tom nařízení dané, jestli to má být 1 rok, 2 roky, 3 roky, 10 let, o tom se prostě, to jsme řešili taky se spoustou právníků, na jak dlouho můžeme mít ten souhlas, když nám při té transakci zaškrtne, že máme souhlas s GDPR, jestli máme na rok, na 2, na 3. Teď to máme otevřený. Myslím, že čekáme, že se to nějak ještě dodefinuje dodatečně. Tak, to jsou ty souhlasy. Pak další velká věc je právě spousta úprav po tom e-shopu lékarna.cz, co se tam v souvislosti s tím dělalo. Já jsem tady původně chtěl ukazovat něco na tom e-shopu na účtu, nevím, jestli budu mít na to úplně prostor, tak to tady zkusím nějak popsat nějakým způsobem. Že v podstatě každý jako programátor, když ho napadne ukládat někde IP adresu, když někdo přidal diskuzi, tak si tam loží provázat to na ID zákazníka a tak dále. To jsme měli všechno úplně stejně. Teď jsme to rozpojili. Že například u diskuzí už zadáváme jenom nick a nějaký text. Jo, zase jde hodně, že to je citlivý téma, že tam někdo do té diskuze může psát, že má nějakou vyrážku na něco a jo, že to je jako docela hodně citlivý. Zrušili jsme třeba avatara, jo, jestli někdo přihlásil přes Google+, tak mu automaticky naskočil prostě k jeho loginu nějakého obrázek, jeho profilovka, to jsme zrušili. Vylepšili jsme zákaznický účet, kde vidí ten svůj soupis objednávek, který má, může si to vyexportovat do nějaký podoby, může s tím třeba přijít ke konkurenci, nebo zase naopak by mohl přijít konkurence k nám, že tam v podstatě je daný GDPR nařízení to, že pokud ten klient, který u nás má nějaké osobní údaje, tak žádá právo na výmaz, tak jednak může žádat o to, že chce zjistit, kde všude je a chce to předat nějaký ty podobě prostě přijatelný, jak to bylo řečeno třeba na WebGroupy, to PDF nebo tak, to máme prostě v CSVčku, že se to exportuje z objednávky, data o sobě v CSVčku, může s tím jít někam jinam. Takhle hodný jsme ani byli, my jsme na ty zákazníky hodně hodný. No, ono tam je nějak daný, že to musí být nějaký čitelný podobě. Musí to být nějak strojově zpracovatelný, nebo nějak tak tam je daný. Jo, že by to mělo být. Je. Souhlasím s tebou, jako je. Tohle to byly nějaký úpravy na tom frontendu, na tom backendu, v podstatě, kde je obrovský admin, kde se dá skoro cokoliv vyfiltrovat a skoro každý měl práva ke spoustu modulům, kam úplně přístup nemusel mít, takže to jsme tím prostě zařízli. Je taková operátorka, která viděla transakce, když si viděla zákazníka, tak mohla vidět ostatní zákazníky, teď už to nevidí. Takže prostě se ptá, volá zákazník, řeknete mi variabilní symbol, potvrdí si to e-mailem, pak teprve podle toho dohledává objednávku a nevidí přehled všech, aby se to nemohla stáhnout. Je zase nějaká ta druhá strana už té bezpečnosti z pohledu zaměstnance, aby ten zaměstnanec někde nezdílel nějaký data nebo si omylem někde nevyexportoval nějakou tabulku s všema transakcemi, omylem to jiné na flashce neuniklo. Takže oprávnění, exporty, seznamy, všechno tohleto jsme minimalizovali. Stejně tak jsme minimalizovali prostě ty přístupy, že účtařka, která občas RP systému potřebuje přejít prostě do administrace lékarny.cz, něco si tam detailně dohledat, proč tohle ten zákazník zaplatil něco jiného. Třeba tak tam má taky teďka omezený přístup. To se k těm upravám. Jak jste řešili třeba jako nějaký shareovaný účty?
Jak to teďka myslíš? Typicky, nevím, pojďme jako souvislosti dělá jako v jiných těch lékárách, to je jedno. A tam typicky vlastně je počítač, který má jeden účet. Jo. Ale mění se třeba jako lékárnice a používají všechny tři lékárnice, používají vlastně jako jeden účet. Ano, ano. Takže ty vlastně nevíš, která je ta. No, tohle to ani u těch lékárnic neřešíme, tam jako v kamenné lékárně to je docela v pohodě, že každá tam má naštěstí svůj, ale třeba tohle to řešíme na skladě. Máme vlastně zároveň skladový systém vlastní, já nevím, pracuje tam 40 skladnic zhruba a tam samozřejmě jeden počítač je mezi třema lidma. A tam se v podstatě šifrují disky, je tam nějaká Active Directory, nějaký přihlášení do domény, ale tam to máme jako implementovaný tak nějak jako na hraně, v podstatě tam je účet skladník. Jo, tam jako tam v podstatě ten skladník se nedokáže úplně jako není tak úplně dobře technicky zdatný, aby se prostě dokázal přepnout, no. Takže tady to nemáme úplně ještě čistě vyřešené, uvidíme, co se bude dít, zatím to tak necháme. Jinak jako tam to budeme mít ještě na dalších slidech, co jsme v podstatě udělali v těch hardwareových úpravách. A tohle úplně nemáme dotažený, jo. Nehledě na to, že tam chodí brigádníci, takže brigádník vlastně, kterýmu by se museli extra dělat účet na přihlášení, což je samozřejmě správně, ale zase to z hlediska času docela náročný, to docela režie. Takže už se skladník A, skladník B, skladník C, a takhle to tam je. Tak, a to je právě to téma tý další, jako za kterou jsem právě rád jakoby ze svého pohledu jako za IT. V podstatě donedávna každý zaměstnanec měl práva admina, mohl si tam instalovat, co chce na notebooky. Teď ty lidi se trošku děsej, ale v podstatě v souvislosti s tímhle jak jsem říkal, že jsme si nechali udělat rozdílovou analýzu proti tomu ISO 27001, tak jsme nastavili jako spoustu nějakých bezpečnostních změn. To ani nebylo jen třeba, jak tady někde padlo, ty databáze pro ty vývojáře, to tak jdeme prostě x let, že se nedostanou k ostrým datům. Ale jako souvislosti s tím, aby, že v podstatě člověk musí udělat, nebo ten zaměstnanec musí udělat maximum pro to, aby ty osobní údaje neunikly. Že když někde uniknou, tak se pak musí se prostě, proč to vzniklo, jestli udělal maximum pro to, jestli prostě třeba šifroval, jestli byla zamčená kancelář. Stejně tak i tam, jak jsem měl tu centrální aplikaci na ty souhlasy, tak tam jsem měl jeden bod, to jsem nezmínil, ale i nějaký hlášení incidentů. Že v podstatě i pokud někde se něco odcizí, tak jste povinni to nahlásit, nebo když to nahlásíte, tak tím budete aspoň trošku krytý, že jste to nahlásili a že to prostě někdo řeší. A tady v podstatě u tý jako bezpečnosti přístupu k těm dat, tak jsme řešili od základních věcí, od nějakého BitLocker ve Windows 10 Pro, v podstatě šifrují se disky, přešli jsme na Active Directory, že si počítače jsou v doméně, jsou tam vynucený, já nevím, antivir vynucený, je vynucený, že prostě ve veřejné síti nemůže sdílet, jo, není vidět ten počítač na síti, ty admin přístupy se odebraly, jsou takové základní věci. Pak jsme šli samozřejmě, když už děláme notebooky, tak jsme šli po mobile, když někdo někde nechal pohozený mobil, to je snad ještě horší, že jedeme v podstatě na Google Apps, tak v podstatě každý zaměstnanec má v telefonu Gmail, má v telefonu Google Disk a tak dále, takže se povinně nějaký PIN, pak povinně propojení toho telefonu s Google účtem, kde v podstatě na dálku ten zaměstnanec může ten telefon vypnout, může ho na dálku smazat, a nebo v případě toho, že prostě nedostane se do svého účtu, tak pak správce Google Apps to může udělat za něj. To jsou takové základní věci. Samozřejmě flashky a tak dále, šifrované flashky. Síť, to je další věc. Řešili jsme Wi-Fi, aby se byla zabezpečená, pak ve finále, když někdo přijde s kabelem, tak se tam mohl zapojit. Takže jsme řešili to, že se přes kabel se někdo nedostane bez hesla, nebo a když se někam dostane, jak přes kabel jenom pouze nějakou síť, kde je internet. Takže v podstatě máme rozdělení ve firmě dvě sítě, jedna je nějaká pro zaměstnance, druhá je nějaká veřejná pro nějaký obchodňáky nebo pro nějaký klienty, co chodí tak po různu. Takže to je síť, VPNka, tu jsme měli předtím. Velký téma, co jsme řešili, je Google, že někdy před nějakýma 4-5 rokama jsme kompletně přišli na Google, na G Suite, a že v podstatě jedeme kompletně na Google dokumentech, nic v podstatě nemáme, nebo skoro žádný, nebo téměř nic nemá zaměstnané se svým notebooku, všechno to prostě jede na Google disku, užívá
si ten Google dokumenty a kalendáře, všechno schůzky plánujeme tam, rezervace majetku, rezervace aut a tak dále, tak všechno to jde přes Google. A tam jsme řešili hodně, že by nám bylo doporučovaný právníkama, že je to nesmysl, že nesmíme, že nevíme, kdy ty data máme, že musíme mít u sebe, musíme to zálohovat někam na nějaký lokální server, který máme plně pod kontrolou, víme přesně, kde ty data jsou. A to jsem se snažil asi 4 roku přesvědčit našeho PDO, pak se mi to po 4 roce podařilo, takže na Google zůstáváme. Jediný co, tak jsme tam měli ten basic, nějaký účet za ty $3 něco. A teď to navyšujeme na ten G Suite Business, to tam je. Ten má velkou výhodu, že navíc tam je týmový disky. Ten Google má v tom základním basicu má problém s tím, že se sdílení dokumentů. Tam se musí dají ty dokumenty přesdílet, není nad tím kontrola. Tady v tom Google Business už jsou ty týmový disky, kde se dá přesně určit, kdo tady tohle to uvidí, kdo to může do toho zapisovat, kdo s kým to může s jakou skupinou sdílet. A pak tam jsou nějaké auditní logy a takové další věci, které jsou docela dobré, když napíše nějaký klient, smažte mě kompletně, nechci s váma spolupracovat, nechci prostě, abyste tam cokoliv měli, tak dobrý, my to smažíme z těch platform, že tam to všechno máme přes tu centrální aplikaci, vlastně víme, kde ten člověk vlastně dal souhlas, nebo kde ty osobní údaje máme, ale pak je druhá věc, že mohli jsme si mít nějakou komunikaci na mailu, takže i tohle se dá přes ten Google Business dohledat, to je docela super. To doporučuji jako fakt do firmy, do malé firmy to implementovat. Ale jak to smažit, když jste to udělali někomu přeposlali mimo? To už nesmažíme o nějak. Pokud jsme to někam poslali ven, tak to nesmažíme. Jo, to je... Ono jako jde o to, že... Ono jako, jak to tady padlo, tak ono je zatím takových věcí, že v podstatě úplně legislativně se to nedá podle mě vyřešit nikdy, jako 100%. No, a pak jsou ještě další dokonce firmy, se kterými jsem se bavil, který vůbec neřeší sběry souhlasů nic a prostě spočítají s tím, že tyhle ty firmy, co to řeší, jako fakt úplně do detailů, takže ty prostě tím odpadnou, že to všechno anonymizujou a smažou ty data a tyhle ty přeberou za nich ten biznis. A že, dělají na ty pokuty. Že pojedou na oprávněný zájem a tak dále. Že ono je na to hrozně moc názoru, jo. Tady spíš ani jako neukazuju to, co je podle mě správně nebo špatně. Ale to, jakou cestou jsme se vydali tím, co jsme prostě od koho získali za nějaké informace. Jo, od vyčištění platformy, z toho e-shopu lékarna.cz, aby to bylo v souladu, přes anonymizaci dát, sběr těch souhlasů, až po nějaké nastavení, které jsou v té firmě, což jsou třeba nějaké interní směrnice. Jo, třeba úplně taková typická věc, tady kolega z IT jeden. On zase tady směje. Ne, je to z Google, je to moje sebrázku, ale on se tady taky říká směje, protože tam taky má na tom stole trošku větší nepořádek. Ale od politiky čistého stolu, vlastně, kterou jsme zavedli, tak to je super a to si myslím, že jak dobrá věc asi pro každou firmu tohleto. To je, klasifikovali jsme informace, se kterými každý zaměstnanec pracuje. Od C1, kde je to veřejný, může to prostě umístit někam na web, může si s tím dělat, co chce. C2, obchodní informace, které už jsou jako takového rázu, už si někde s nějakým klientem si něco vyměňujeme. A C3, to jsou ty osobní informace, to je ta GDPR. A C4 jsou úplně nějaké strategické čísla, které by se když by unikly, tak se, kdyby to dostala konkurence nebo něco, co máme v plánu na x dalších let, tak se by nás to mohlo položit. U té C3 a C4, tak tam ty směrnice máme to, že pokud to zaměstnanec chce nějakým způsobem šířit, tak to musí posílat zašifrovaně a jiným kanálem poslat heslo. Takže to jsme tam zavedli. Tak, to jsou ty směrnice. Hodně, co jsme řešili, a to se nám pořád jako nedaří dotáhnout, tak, že jako u nás jsme už tak jako na dobrý cestě, že až pak to možná ukážu, co ještě nám zbývá dotáhnout, tak jako spoustu věcí máme už hotových. Ale že spolupracujeme s dodavatelem, máme dodavatele na mailing, dodavatele na personalizaci, dodavatele. V podstatě máme přece vlastní servery, ale máme firmu, která nám dělá správce, že si interně jsme to neutáhli, zastupitelnost a tak dále. Takže máme správce serverů a takhle bych mohl pokračovat, s kým jednáme. Nebo díky tomu jsme zjistili, že třeba spousta smluv už nemáme platných, jo, že si obnovujeme smlouvy. Jako dodatek do té smlouvy dáváme nějaký kodex pro dodavatele ohledně ochrany informací, kde se skutečně k těm datům dostávají. Jo, typicky, já nevím, třeba správce sítě, správce serveru, nebo i třeba ta firma na mailing, která se má ty data k dispozici, tak po nich chceme,
aby prostě jsme měli právo nějakého auditu u nich, jo, aby měli taky prostě ty data šifrovaný. Prostě to, co máme my, když to neunikne u nás, aby to neuniklo u nich. Jo. Ono to je takový něco, za co se nemůžeme schovávat, ale je to aspoň něco, že když to prostě unikne u něj, toho dodavatele, tak my se aspoň trošku za něco můžeme schovat. Jo. Je třeba docela zajímavý, že když jsme to začali těm dodavatelům posílat, tak některý dodavatel úplně s náma přestali komunikovat. Třeba jsme chtěli přijít na nějaký CRM-ko a pořád se to řešilo. Mně se teda shodou okolností to CRM-ko ani moc nelíbilo. A jak jsme jim poslali kodex na ochranu dat, tak úplně se odmlčili a přestali s náma jednat, že se asi prostě báli nějaký pokuty nebo něčeho. Závěrem. Teďka jenom momentálně, když jste měli představu, tak na lékárně.cz je to investice 1,5 milionu, co jsme na to investovali. Je to prostě PDO člověk, je to program, je to 750 programovacích hodin, co je na tom odprogramovaných. Je to fakt hlavně ty exporty, prostě admin předělat, různě ty vazby, napojení na tu centrální aplikaci, na ty souhlasy a tak dále. Ještě nemáme úplně vyřešenou tu anonymizaci, to jsme začali řešit někde minulý týden, jak anonymizovat ty data. A pak v podstatě až to, že máme nějaký RP systém, který máme u sebe od externí firmy, od Abry, jestli to někdo znáte. A tam v podstatě oni teďka všichni programátorský týmy finishují práce na GDPR. Že tam čekáme, až nám to nasadějí, aby jsme tam mohli nastavit nějaký parametry, aby se nám nestalo, že to 25. se nám všechny firmy, které máme prostě v té Abřávi, že se nám smažou. Takže oni to tam mají tak nastavený, že pokud tam není daný souhlas importovaný. Je třeba docela zajímavý, že ten RP systém Abra úplně přesně dělal to samý přes kopírák, co jsme udělali my tu centrální aplikaci, kde máme ten incidentní log, monitoringy, souhlasy si tam prostě ukládáme, včetně screenshotů, dokdy jsou platný a tak dále. On udělal úplně přesně to samý. Škoda, že to neudělal se třeba o 3 měsíce dřív, aby jsme to mohli testovat, že teď to teprve bude dávat do produkce, že to nasadíme třeba někde kolem 15. května. A že bychom ušetřili docela dost práce. A i co jsme zjistili, že ještě v podstatě nemáme ošetřený skladový systém, který máme interní, a kde v podstatě teďka ta operátorka nebo ta skladnice, jak tam pípá různě, nebo tam balí ty balíčky, tak ona v podstatě vyjede štítek třeba od pošty, kde vidí jméno, příjmení, kam to přesně přijde, teď to budeme mít řešený, takže ta skladnice to prostě zabalí to, přešoupne to dál, bude na tom jenom štítek prostě s kódem a vedle vedlejší místnosti už se bude nová pozice, člověk, který jenom bude prostě tiskat, bude lepit tohle štítka, jenom zabalí. No, je to docela drsný. Tak. Jak bude vyřešit třeba PPL? A Pepelko, no. S těma nespolupracujeme, máme in time, no. Tak to je jedno, pomoci nějaký jako dopravce, který tady jako odveze, takže ví, komu to odveze. Ale právě, že ty ideály to potřebuješ rozbalit před tím dopravcem, aby si zjistili, že to jde bez pohledu. No, ale to už je takový, to jak už tady padlo od toho GoPay, že to vlastně správce, komunikace se správcem, až už to tam má trošku jiné pravidla, že oni zase jsou oprávnění, že oni to musí mít, oni to potřebují, aby to vůbec doručili, no. Tak by se to ideálně měl ten štítek strhnout, to prostě rozškudat, nebo nevím, co s tím udělat. My řešíme, máme tady dopravce, máme in-time kvůli tomu, že tam jsou nějaký třeba volně prodaný léky, který potřebují nějakou teplotu, suchá třeba v lednici a ten in-time je super v tom, že on třeba když to zboží odváží se v pátek, v zimě a teprve to doruší v pondělí, tak to není nikde venku na mrazu, ale mají to prostě ve vyřívaných autech a takhle, že máme třeba tohle se přepracem, tak jako pro zmínku. Jo, tady mám poslední věc, že kdyby se někdo chtěl nějaký informace, moje co, jak stále hledáme programátory, že mám pocit, že jich není nikdy dost. Počkej, a to už nepodláhá GDPR? Tohle? Teď ještě ne. To bude muset jako vyčerní, víš, jako to budu mluvit. To jsem... Předmluvám díval se čet jako hrozně takový vtipně, jako tweet. Znáš nějakého specialista na GDPR? No, znám a můžeš mi najít dát telefon nebo bychle? Ne. No, to dneska tady s kolegou jsme řešili v autě cestou, kde v podstatě u doktora v čekárně už nemůžu volat pane Novák, pojďte dovnitř, ale... Hej, vy tam, jak si... Takže ideálně všude, aby si zvolat... 48550 vstup. Jo, to jsme si přesně dělali sami. A ono dokonce je tam i něco takového, jako že student ve škole nemusí ani ukazovat prostě svoje známky rodičů, jo, jako něco takového jsem teďka poslouchal někde v rádiu. To asi ne. Myslím, že domácnost se GDPR nefunguje. No, asi ne. Že platí vařečka. Budeš poslouchat. Než právo. Naštěstí to ještě platí. I když by nemělo, ale pořád to platí. Tak, takhle všechno. No, ještě jakoby, co jsem chtěl říct, tak ono, ta lékárna CZ byla jeden z těch projektů, který jsme měli, tady je to vysloveně vztah jakoby
se zákazníkem, jinak máme spoustu projektů, který máme, že přebíráme někde nějaký data od jiné firmy, nad který děláme, máme typicky spoustu spolupracujeme, nebo děláme marketing pro spoustu farmafirem. Děláme pro ně se všechno od mobilních aplikací, přes různý prezentace na iPady, když třeba nějaký nový lék na něco, tak ty reprezentanti pak obcházejí ty doktory, takhle ukazují, že ta nemoc se dá vyléčit tímhletím. Tam, děláme tam na ty doktory všechny možné rozesílky, tam v podstatě sbíráme úplně to samé. Akorát, že tam to sbíráme vysloveně jenom po dobu toho projektu, že tam nám dávají vysloveně souhlas jenom po dobu projektu, jakmile ten projekt skončí, odezdají se data, tak se prostě všechno se likviduje, včetně těch souhlasů. Že fakt jako pro každou divizi máme třeba divizi, kde prostě vyvíjíme nějaké vlastní masíčky, nějaké doplňky stravy a takové věci, nebo nějaký chytrý zařízení, tak a tam to zase funguje úplně jinak. Tam zase prostě jsou jiný souhlasy, než tady máme jeden checkbox, že souhlasí s nějakými akčními nabídkami. Jiný divizi zase třeba řešíme, že posíláme newslettery, nebo posíláme, ať nám dají souhlas GDPR, že souhlas s e-mailem, souhlas, že můžeme kontaktovat telefonicky, souhlas, že můžeme kontaktovat dopisem a takhle si tam ty klienti nebo v podstatě ty doktoři musí zaškrtat 20 checkboxů, jestli vůbec můžeme nějakou cestou kontaktovat. Tam to třeba vůbec nevyplňují, tam je to úplně špatný. Ale zase oprávněný zájem, no. Naštěstí něco funguje. Já mám ještě jako dva dotazy v podstatě. Co se týká toho checkboxu, které se stá jako správným názorem, že to vlastně jako vůbec nestačí na získání toho souhlasu? No. Setkali jsme se s tím, je to zase právník od právníka. Třeba u tom e-mailingu je to docela dobrý, jo. Dokonce třeba u mailingu jsme se setkali s tím, že když chceme ten souhlas GDPR přes mail, že v podstatě pošleme zákazníkovi mail, kde prostě otevře ten mail, proklikne se přes tlačítko na web a tam už údajně i ten checkbox může být i zaškrtnutý. Že už prostě udělal dvě aktivity, protože přešel z mail, kliknul na ten web, už projevil zájem a po druhý prostě už má všech těch 30 checkboxů zaškrtaných a bylo má jenom tlačítko uložit, tak jenom když dá po druhý takhle tohleto potvrzení, už by to teoreticky mělo jako stačit. Ten důvod, proč to dostal, ale si někteří myslí, že nestačí, je v tom, že ten člověk by nemusel vědět přesně, co dělá. Máš tlačítko s tím, no, že se chceš dělat, že to musí být jako vědomý úkol v podstatě funkcionovat, takže nás někde nutilo jako implementovat takové věci, jako že když to zaškrt, tak jsme ti na ten e-mail postavili nějaký kód, který si nás tady někde musel zadat, nebo třeba telefon, úplně jedno. A že tím samotným toho, tím zadáním toho kódu si teprve vlastně udělal ten fyzický úkol jako toho daní. Takhle jsme to udělali právě u toho newsletteru, když zákazník se odebírá newsletter, tak tam máme ten double opt-in, že prostě musí do toho mailu, musí to potvrdit. Tady myslím, že Tome, nevíš, jestli jsme to dělali u toho souhlasu s tím GDPR, jak to je v dokončení objednávky, tam to myslím není, že ne? Tam to stačí jen zaškrtnout a pomožeme. Pak druhá věc, když jste jako řešili, to, že vlastně jako programátor se nedostane k datům z produkce. Má prostě testovací data u sebe. No, jasně, a jak třeba řešíte to, že se na té produkci dostane nějaká objednávka do nějakého divného stavu, prostě tam nějaký bug. A ty to potřebuješ jako fakt testovat, ale ideálně jako na těch datech, co tam jako jsou. No. To se nesmí stát, ale takhle, oni, ty programátoři dostávají data, že nevidí jméno, příjmení, prostě telefonní číslo, adresu a tak dále, vidí třeba tu dopravu, vidí prostě, jakou zaplatil částku, vidí, jakou měl platbu, tak tyhle ty kombinace oni vidí. Jo, a pokud je to vysloveně takový, že to se nám třeba stalo, spouštěli jsme v srpnu novou platformu, prostě, mysleli jsme si, že to máme úplně důkladně otestovaný a pak jenom nám zákazníci volali, že nemůžou odeslat objednávku. Jo, myslím si, že to je všechno v pohodě, to funguje. Pak jsme šli do takového stavu, že jsme se tomu zákazníkovi zavolali, že mu dáme asi 10% slovo, jestli s námi může spolupracovat. Připojili jsme se přes TeamViewer k němu do počítače, tam jsme si prostě udělali jeho objednávku a zjišťovali jsme prostě přes konzole, co to tam háže. Teď už to máme jednodušší, teď už na to máme prostě logování, že se nám to loguje prostě všechny JavaScriptové chyby, když tam něco nastane, jak to vidíme. No. Myslím, že totiž případ toho, že to fakt jako záviselo těžce na těch datech, co tam měli, ale když se anonymizoval, tak se chyba přestala projevovat. No. Jinak my teďka fakt jdeme jako do té fáze, že pokud ten zákazník se na něco stěžuje, tak normálně předávají kontakt do IT a jako někdo ho kontaktuje. Jo, že
to v rámci toho právě těch smluvních něco, jak tam bylo řečený, že ho můžeme kontaktovat v případě nějakého problému. Ale většinou to s ním řešíme tak, že se o to má zájem a když to, tak mu prostě poděkujeme a většinou mu dáme nějakou slevu nebo něco mu prostě nabídneme, aby že se nám trávil ten čas. Tak jste to odebrali. A tím pádem nám tím to neprocházelo, jako, ale když se anonymizovalo to postavě, ale takhle se tím přesně jako změnili tohle, tak se jako chyba se neprojevovala. Já to mám dvě věci, jednak k těm checkboxům. My jsme dospěli k závěru po x hodinách konzultací. V podstatě za to, jestli tam ten checkbox bude, nebo jestli bude přeškrtnutý, nebo jestli tam bude ten druhý souhlas, že to teď nebudeme úplně řešit, protože ono opravdu každý právník má úplně jiný výklad. Za tohle z toho nám někdo nějakou velkou pokutu nedá. Jo? Prostě to ukáže potom ustálená praxe a prostě za půl roku třeba až uvidíme, jak prostě budou posuzovány jednotlivé případy, tak prostě potom to upravíme. A teď ta druhá věc, to mi upadlo z hlavy, jsem to měl napsat, co jste tady řešili? Testování na ostrých datech. To jsme taky konzultovali a prostě v tomto okamžiku se opravdu dá využít toho oprávněného zájmu organizace. Jo. Pokud se jedná prostě o reklamaci, tak prostě i ten programátor, to je oprávněný zájem, prostě je to tomu zákazníkovi opravit, to vám nebude nikdo rozporovat. Takže prostě v tomto případě my to vlastně si počítáme, že ty programátoři, když prostě přistupují k těm ostrým datům, protože když to věc, to nikde jinde to nenajdete. Že? Takže prostě, když přistupují k ostrým datům, je to oprávněný zájem, prostě proto to je monitorovaný, je to nějakým způsobem jako popsaný, zaznamenaný, zaprotokolovaný a prostě tam nějaký dohled, ale prostě je to oprávněný zájem a jsme přesvědčeni na 100%, že to prostě ustojíme. Super. Není potřeba se s ním tam hodit. Stejně tak asi se dá jako oprávněný zájem uvažovat, když třeba dlouhujeme chyby, který nastane u prohlížeči, tak asi když to potom, co to vyřeší, nesmažem, tak je to asi úplně OK. Jako, tady opravdu bude ten dozorový úřad, bude prostě hledat firmy, které prostě cíleně na GDPR prdějí, které prostě se s tím nezabývají, které prostě porušují prostě takový ty různý opatření typu prodej takových těch marketingových databází a podobně, jak vlastně jeho jde na způsob. Já nemyslím ty, co jsou legitimní, ale ty, co se prostě šíří jako takovým tím pololegálním způsobem. Já si myslím, že ty normální firmy, které prostě budou, protože dopustí se nějaké chyby, nebo prostě nemají něco vyjasněného právě díky tomu, že ta legislativa je v takovém stavu, jakým je, že ty prostě nebudou jako hlavním předmětem zájmu. Já si myslím, že hodně to budou řešit nějaký lidi, když jim někdo zavolá, jako se typicky nějaký operátor někde bude něco zjišťovat, nějaký průzkum nebo něco, když člověk je naštvaný, tak hnedka bude říkat, vejte mě, odkaď jste na mě sebral, vymažte mě, takhle co. Tak nám se teďka stalo, že teďka asi snad poprvé na nějaký e-mail GDPR na registrace nám přišel jeden požadavek, už teďka, jakože nějaká zákaznice chce prostě smazat. Že chce úplně kompletně vymazat, už teď to psala. Chodí, jo. Tam se dostalo poprvé, no. Ty lidi jsou zblblí z těch čedep. Pozvěte se po 25. Odepisujeme jim jako prostě pokud možno korektně, protože my jim říkáme, že prostě u nás nemají možnost. My vás nemůžeme spasit. Jo, protože by to bylo v rozporu s něčím jiným. My jsme zákazníci už anonymizovali. Už je. To bych chtěl jako několik způsobů hvězdičku, a já bych to navrhoval jako se šperce někdy. No, já jsem si právě říkal, že když je právo na zapomenutí, tak si myslím, že to bude jako výborná věc, protože jakmile někde napíše do firmy, že chce, aby byl zapomenut, tak na něho v té firmě už nikdy nezapomenou, protože to budou řešit Jo, to jste vy, co jste přednouvali kamatru chtěl. Ale ono tam dej o to, to ještě jak mám... To musíš vyhodit ty zaměstnance, který... Musíš vyhodit, aby to kompletně zapomenutí. Ale teďka jsem nahrál jednu věc a teď úplně nevím, jak to máme řešený, ale právě, že když někdo takhle napíše, že chce vymazat nebo že chce vůbec jako o sobě něco zjistit, tak ta informace by se měla tak logovat, že v podstatě tenhle ten zákazník napsal, chce všechno vymazat. No a jako smazat bude všech to jo, ale vlastně zůstane v tom logu vlastně těch požadavků na to smazání, jo. Takže tam teď úplně nevím, jako jestli i tam vymazat ten e-mail, to jméno, příjmení, nebo tam ji nechat, protože... Po nějaký době,
No. Nemazat, že jo? Ne, to není nutný, to, no, to samé jsou backupy, jo. Prostě no. Taky vás nikdo nebude honit za to, že máte backup, nějakým backupu, který prostě inkrementálně obnovujete, že tam prostě ty údaje nemůžete smazat, jo. To je naprosto logický, jo. Že ale musíte je chránit, ten backup. No, musíte s nimi nějakým způsobem pracovat, tak, jo. Tak musí zajistit. No, to je otázka toho, ale to každý s tím backupem, že jo. No, ale jako otázku, jak jako řešení cestě to, že třeba jako oni řeknou, že jako smazat a vy následně vlastně ji smažete, dostojíte vlastně tomu, že jste ji smazali a následně si ji obnovíte v tom backupu. Tohle to si sama nezjistí, nebo ten zákazník si to sám nezjistí, to se musí přes nějaký orgán. A tak on sám nezjistí, že jste tam smazali. My jsme opravdu mu sdělili prostě informace, že do těch 30 dnů, jestli jsme to udělali, nebo jsme to neudělali, a musím mu napsat, když jsme to neudělali, tak mu říct, podle jakého zákona, nebo důvodu to bylo. Během 30 dnů odpovíte, že jste to udělali, přestože jste to neudělali, a on stejně nemůže zjistit, že jste to udělali. To nezjistí, to by musel pak už podat nějakou, prostě na nás nějakou žalobu. No tady oficiálně ani nikdy nezaznělo, tady jste tak to je zase na každý firmě, jako může asi existovat nějaká firma, že říkne, my jsme vás mazali a doufám, že si to nechodne. Tak to dělá Facebook, ne? To dělá Facebook, to pravda. Nejlepší důkaz je, žádám, abyste smazali moje data. My vůbec nevíme, s kým hovoříme. No, a tohle je dobrý jako dotaz, protože on může někdo napsat z nějakého podstrčeného e-mailu, že chce smazat, nebo teoreticky někdo si může udělat nějakou srandu, že vezme náhodný maily, pošle to. My to chceme řešit tak, že třeba zákazník na e-shopu má možnost ve své administraci, že tam si může sám zaškrtnout prostě odebrat si souhlas, s tím se anonymizuje. Má tam upozornění, že pokud neměl žádnou transakci, tak automaticky se mu i zruší prostě login, heslo, všechno, že se nikam nedostane. A pokud někdo půjde přes ten e-mail GDPR do registrace, tak na něm automaticky přijde ještě potvrzení toho mailu, ten double opt-in, jestli ten skutečně on. Co používáte jako login mail? Prosím? Nepoužíváte e-mail jako login mail? Jako co? Jako login. Jako login používáme e-mail, no. Takže vlastně, když jako řekne, že ho chce smazat, tak musí být smazat přes ten účet. No, když bude chtít smazat, tak my mu normálně smažeme i login. No, ho anonymizujeme. Všechno. To dneska jsme řešili, že ono v podstatě takhle jako anonymizovat. Ono se to do nějaký míry anonymizuje jméno, příjmení a tak dále. Ty údaje se necháváme od, pokud ten zákazník třeba má pohlaví nebo něco, že před registrace dokonce může vyplnit. Tak pohlaví necháváme a necháváme od města všechno veš. Protože to už to je pak zase skoro nějakým třeba obecným segmentacím nebo něčem, že už máme město, tak už nevíme, že to byl Franta Novák. Máme prostě jenom město, kterých má, kde bydlí prostě třeba milion lidí. Třeba. Jenom jedno. Ale je v tom 30 000 frantů. Jo, no, ale tak jako třeba typicky máme, já si nepamatuji, že byste měl stopeček v tabulce s e-mailem, který by nebyl jako unique. Vlastně nevím, jak byste ho měli jako organizovat. Nějakou náhodnou sadu znaků, to se nějak pořečno. No, díky jo. Nějakou dělat. Náhodnou sadu znaků. Dáváme toho uživatele a zahrnuje se jenom ten dobytek toho vlivu. My třeba ten e-mail změníme na idčko zákazníka zavináč anonymizet.phc.com a takhle. Protože my to políčko nemůžeme mít prázdný, tam musíme mít skutečně validní e-mail, no. Takže si musíme udělat fiktivní validní e-mail. Proč ne? Pak až jsme zjistíme, koho jsme mazali. Děkujeme.